mikro. Na, tam ti dvě. Jaj, dík. Tu kámo, počkej, tady bych si kámo kill. Jeden jenom kloj? Počkej, na. Ale další, pozdravu helpa. Nekro, na. Ležím. Pomoc. Děláš si srandu. Oh shit. Pojď tam. My běžíme. To je socka. On ho musí endnout prostě. Umohy. Co to? Knock, frajerka. Okej. Okay. Tady jde Erman. Taky mi nancoval, no. Knock. Tak jo. Marek, to si zaslouží. To je další. Další, tam okay, tam jo. No ježiš, já jsem aimer, ty vole, tak to bolí. Oh, můj bože, ten mají. Další no. Napravo, další napravo. Já mu ten aim, to takže jsem se bál. Napadl hambu. OK. Ten cápek má celkem low, jo? Je na Ečku. Jo, tak já se nebudu healovat po ně. Ne. Já nemám AR-ko na něj. Tohle jsem dost pokazil, no. Škoda, nevadí. Chci raznout. Dělal fialovou pumpu, nice. Takže to si někdo můžete vzít. Nebo já jdu první, já nevím kolik mám. To si někdo můžete vzít, ale jo, všichni noklí. Já ho potom zvednu rychle. Ale to se stíhá. Asi jo. Včera jsem měl stanu situaci s kamošema a zvedl jsem cápka. To, když mám 2 HP. Takový, okay. Aspoň se budu koukat na kvalitní gameplay. To se mě nejde editu s tím. Když si koupíš Battle Pass na nějakýho supportera, dá mu to, nebo nedá? To tak mě nefunguje. Někdo říká, že jo, někdo, že ne, já. Každopádně, jestli to bude ještě do toho battle passu, tak kámo, z toho bys mohl jít dobře, když by to jakoby viděli, když by to ve mně jakoby toho super. To protože na tebe si určitě battle pass koupím, ale nevím, jestli to funguje, to je ten problém, že jo. No, ale zkus si to můžeš jako jo. Můžu no. Prostě nic nedáš, víš jak. Jako za to nic nedáš, jo, tak jako si to můžeš. Ale kámo, kdyby ten event, jak je teďka, byl na pořád, to by bylo něco. Jako by kámo, to by si měl mega raketu, co? No teďka... Ale až bude mít víc... Cože? Až budeš mít víc subů, tak by to mohla být velká raketa. No. Hele, slyším lagování. Jo, jsem na hotelu, na hotelu. Na hotelu. No. Další někde? To jsem nazval, já to najdu ještě. Jo. Víš jo, jak jsem jesmu dal? No tak. Ale mám pro ten míničko. Jednomu jsem dal za 120, jo. Co? Fuck. Omlouvám se za mý úplně mentální retardaci, tak v pohodě. Já trefil strom, dělaj si. Tam to stojí na místě. Hej, also nevím jak vám říkat, ale tady na S-ku, nebo na N-ku ještě, tady za tou horou, pravo. Tady někde takhle přestává. Někde tady zabijí prostě, pohoda. Pohodě. Dělej, koukni na mě, koukni. Tak nic. Oho, jde lidi doma, nebo co? 1000×1080. Co? Já hru... Oh shit, tam what the fuck. Jako já jedno KD, já jsem mega dobrý. To je dáte náma. Hej, Necrosy, že já se koukat na tebe, tak je to jak když se koukat na celebritu, abych řekl pravdu. Dostal snaj. Nechte mu. To se to pademe. Má tam raketu. Bej ogy. Já se laguju strašně. O, ona by se hodila smradit, když si děláš prdel. Ona mi dá vanta! Je to k tomu nene. Ta je tak špatná. Ježiš, ne. To mě proti hlavou.
Hej, ona mě dojeba, frajerka. Jeden má traf. Pod nekrosta. Kam ty tady vysadíš? Mě nestřílí pumpa. Jakože... Ty koko. Nekros 11. Mám nápad. Tady, teď jsem ti tam asi... Dobrá, no. Pojďte trochu níž. To byl nápad. Hej, oni mě zpušou, no. Chcete za kryptom, nebo chcete fightit? Hoď, rezujo. Jdi tam. Jo. To stíháš, oni na tebe nejdou. Taký obyčte. Tady u nás nesou kde staví. O, oh, sorry. Kámo! Bacha, kde jsem další, jo? Kámo, je proti, mám se tohle. To je zmrt, mi pošle rakety z do držky, vole. To je debil. Poslední člověk. Ty vole, co to je, ty vole. Poslední týpek, hele, to se pixel, to content. Teď by vás nezabil, tyko. Nemá šanci, já ho dám z lanovky, jo, koukejte se na tohle, jak je jenom pěkný. Jestli teď můžeš se to koukat vešky, mám dva launchpady a dva rifty. Jo, podstavíme si obrovskou tu. Kdyby se nás to podkopil, tak já se zabiju, kámo. Nevadí, já bych to dal, kámo. Mně se resně ten kill, sakra, vole, jsem se tím strašně trapně. Kámo, on se neubývá nebo co, on ani nezvíjí. Hej, kde je frajer? Bacha, on to podkopává. Jo, podkopává. V pohodě, to mám calculated. Ne, vlastně nemám, vyspadne v ekran. To není calculated. 90. Nice. Hej, já se cítím tak strašně trapně s tím jedním killem. Hello YouTube. Já mám taky jeden kill. No jo, ale ty jsi jakoby umce na začátku, takže to až tak trapí není.